Zdravím dámy a pánové, vítám vás u dalšího dílu z naší display série na hru Assassin's Creed Brotherhood. Dneska na začátku bych se chtěl omluvit za předchozí epizodu, měl jsem tam trošku problém se zvukem, takže byl moc nahlas, tak doufám, že už se to teďka zlepší. A já tady rozdávám lidem peníze a frajer na mě zaut. Co to je za logiku? To bych chtěl vidět jeho, jak tady rozdává lidem peníze. No, to se těm borcům moc nevyplatilo. Tak. Teď mi si vysvětlil, jak to dělá. A jak jsem říkal v minulé epizodě, teďka se vrhneme tady na ten Abstergo kontrakt. A potom se dáme přímo na další příběh. Careful. I have fallen from my share of rooftops. I'm waiting for my lance. Up here. He left me after our baby died. Joined up with the Centooki gang. They say he kills now. Pushes men from buildings. I tell them I don't believe it. But you do. I do. What will you say to him if he comes? I will jump. Why should you pay for his crimes? My death will remind him of the man he once was. Ano, bych chtěl připomenout, že tahle výška ji jako nezabije, tak si maximálně tak kriplí nohy. Does not deserve your sacrifice. Where is Lance? Up here. Somewhere. He will trouble you no more, Madonna. I když jako v té době jí asi takovýhle pád mohl zabít, no. Vzhledem k tomu, že tady nebyla žádná péče a nejspíš by tady umřela jako sama. Tak jo, jdeme najít jeho Hanze, teda Lance, nebo jak se to vlastně jmenuje. Všechny jména zní stejně. Může zabít už? Já myslím, že mám Hidden Blade vybraný, proto ho nechtělo... Proto ho to nechtělo probodnout. Hans? Já? No v tomhle případě teda Lance? Aha. Aha. A frajer tady jinak ožil. On teda nevím, co plánuje, jo, takže... Můžeš skočit, prosím? Jo, čím všeho mám zabít? Jo, Hidden Blade, no jasně, klasika. Já tohle chci přímě vyzkoušet takový ten trik s tímhle s tím. Že mu dám poison a pak ho probodnu. Tak. Chválně to bude fungovat. Každopádně Hans is no more. Reguiesca, tím pače. Brzy vypadá jak ta ženská z Black Flagu. Jo, fungovalo to. Tak cool. Jo, jasně, tady si jenom zase zajistím, že nikdo nebude mluvit škaredě o mě. To jsem úplně nepomohlo. Tak. Pojďme rovnou na příběh. Jak daleko? No dobrý, tam doběhnu, co ani to budu tady prostřihávat. Tady jsme vlastně zachraňovali matku toho borce, že? Nebo koho jsme to tady zachraňovali? Asi jo, no. Učím koně, šefe, jo? A těm stražím je to úplně jedno. To je zajímavé. Jako udělat to asi nějakému generálovi, tak mě nemají rádi, ale takhle je to asi jako ukradené. A tady jdeme navštívit polového, nebo jak se to jmenuje. Hádám. Mám jít dost... Ne, mám jít tady, dobrý. Byl chvíli zmatený.
No takhle. Buongiorno, Ezio. It is time to pay a visit to Lucrezia's lover, Pietro. I've sent my men out to find him. Molto bene. Ezio, if I may... What is it? Someone warned Rodrigo to stay away from the castello. Machiavelli? Do you have proof? No. We must not be split apart by mere suspicion. The Borgia know the locations of our spies. Who told them? Maestro Machiavelli asked about our search for Pietro earlier today. Ezio? No? Je to skurvený snitch? A všichni víme, co se s ním teda musí stát. Co to je? Momentíček, pánové. Tady musím vyřídit jenom jednu záležitost. Nebo si taky nevyřídím, protože ten frajer prostě je úplně retardovaný a tohle hra mi nechce dovolit, abych... Hro, já chci jenom... Já jsem chtěl jenom proběhnout. Mám dostat dva vlasti, no tak to počkej. Ale no tak, ty vole, to byl jenom kousek. Další potížiště, tady ještě frajer. Kolik tady je, to si musím vzít meč. Kud všichni odpustili, vole, mě nejmalo. Můžu ho kopnout teda, nebo jako, na co čekám? Já chci meterníkem, no. Konec už? No. I still do not believe Machiavelli has turned traitor. First the villa attack, then the castello, and now this. He is behind it all. Jdem na něj, ale... No, dobře. Jsem měl z toho, že se neprobere. Jako bude to úplný zrádce, anebo jenom prostě prodává informace za jiné informace. Ale otázka, no. To my samozřejmě nemůžeme vědět. Kam jdeš, Volpe? Vážně bych chtěl umět jako hladkoní jezdit rychleji. Tohle cválání mi pěkně sere. Tam v jedné misi jsem mohl jako vyloženě sprintovat s tím koněm. Ale teďka prostě nemůžu dělat vůbec nic. Je to nějaký? Ten? Jo, aha, dobrý. Já mám prostě chcípnout. Já nevím, proč
jsem si vytáhl meč, tak mi ho to nevytáhlo. Asi jsem jenom zatočil do našich vlastních řád. What were you able to find out? Pietro is to be assassinated this evening. Cesare sent his butcher. Micheletto, best killer in Roma. No one escapes him. Until tonight. Come on. My jdeme jako, já jsem si, že už jsem zabít a my už jsem jako zachránit nebo co? To tady uniká. Hotovo? Ne. No tak pojďte, ty vole, tady vás čekám. Neudrž na mě, ty vole. Tady máme friendly fire. Did you uncover information about Pietro? The man is an actor, and he is performing in a play stanotte. Hey, hey! Hádám, že bude divadlo. Hey, you don't want this place, really? Yeah! Dvojka dělala líp tady tohle v tom smyslu, že za jako určitý počet přejetých lidí ten kuň prostě zakopl a vy jste z něho spadli. Takže jako tam bylo ideální nepřejíždět lidi. Pokud to bylo ve dvojce nebo možná v jedničce, ve dvojce asi nebyli kuň, co? No tak to byla jednička. What did you find out about Pietro? He is to be suspended from a cross. Micheletto will come for him with a spear. Hmm. To mi zní, jakože hra na Ježíše a tam toho borce, co mu propíchl bok, netuším, jak se jmenuje. Ale je to dost pravděpodobné. Jdem se to dozvědět. Where is Pietro? I cannot tell you. But Micheletto waits at the city gate east of the Terme di Traiano. He intends to disguise his men to make the killing look like an accident. He will lead me to Lucrezia's lover. Ezio, Machiavelli has betrayed us. We would both wish to deny it, but the truth is now clear. Do what needs to be done. If you don't, I will. Without Volpe's thieves,
I may require the help of my recruits. Jo, jasně. OK. Mám prostě použít rekruzy. Půjde asi v pohodě. Jo, tady se jenom rekruzy, jestli pro mě Leonardo něco nemá. Mission Raising and Army Failed, co? Co nemůžu sednout? Asi ne. OK, dej mi koně. Tak, koně. A tady někde je ještě... Jo, tady to je. Tak, já se mrknu, co tady stalo. A minimálně si vylepším některé ty agenty, jestli to bude. OK, OK. Však tam bylo kolik? 64 nebo podle mě ještě víc? Aha. Oni když jsou na tom max levelu, tak můžou jako si z nich stát asasíni, že to nesmí asi rek... Co si děláte srandu? Ona když fail na mise, tak já přijdu o všechny agenty. Hm, tak to je vtipné, no. Vtipné, hro, vtipné. No, tím se asi teďka nebudem trápit. Please, I have done nothing. Francesco Troche. Dear friend, would I lie to you? Oh. You told your brother about my war plans in Romagna, who contacted the ambassador of Venezia. It was an accident. I am still your servant and ally. Are you demanding that I discount your actions and rely on friendship? I am asking, not demanding. To unite Italia, I must have every institution under my control. And if the church does not fall in line, I will eliminate it entirely. You know that I really work for you, not the Pope. Ah, but do I, Troche? There's only one way I can know that unconditionally now. You intend to kill me? Your most loyal friend? Of course not. Are you letting me go? Thank you, Cesare. You will not regret... Guards! Give Micheletto the costumes for the play. Lucrezia is mine. No one else shall have her. Make doubly sure it is done correctly. I obey, Cesare. Oh yes. Dump Francesco's body in the Tevere. No, jako, mohli jsme toho Cesara teďka jako zabít, no. Co se dá dělat? Tady zase pomalý jak sraní prostě, co to je? A, hele, tady vidím někoho s penězma. Byla škoda, kdyby mu je někdo. Pojď sem. Ne, zasadni z toho koně. Ten frajer se nějak rozjel. Co se rád dělat, zkusil jsem to. Prostě bolec jde pomalou chůzí a v moment, kdy já se na mikrosekundu otočím, tak už poměr jde prostě. Tak už jede pryč. Tak já můžu jít vlastně tudy, protože já vím kam on půjde. Teď doslova on... Já si to nemůžu ulehčit zjevně, no. Do nich prostě vrazí.
najmout štětky? Můžu. No, tak pojďte. Ale rychleji, má to mě poslouchat, ne? Brano, jako vždycky. Já se hlavně vyhnout strážím. Co nejvíc, ať si ty štětky můžu nechat. Jsou tady jiné schody? No, nejsou. Nebo jsou teda, ale ne bez stráží. Ty vole! To jsem možná docela postral, ale... jsem nechal zabít všechny stráže. Nevím, jestli mi stihne nabít ta asasinace, co doufám, že jo. Ale zatím můžu počkat tady tu chvilku. Tak, já myslím, že už bychom mohli, už to skoro máme, no a teďka už nám to docela i vydalo zvukový efekt, že bych řekl, že jsme ready. Once you get rest, you follow me to the play. Capito. Tieni. Co se udělal špatně? Já jsem doslova použil to, co jsem měl, a ta hra prostě ne. Okay. Wait. Co? Jakože jestli to někdo chápete, tak mi to plus vysvětlete, protože já to nechápu. Kdy mám zabrat koně? Je tady jeden. Tak, jako Connor ve trojce. Kliku od těch stráží. Se nevím, jak tady ty stráže fungují, ale proč to tu. Když tady je ten papír hnedka vedle mě, tak já ho tady stihnu. Prostě mi ujede kůň. Prostě mi ujede kůně. Jako... najemno. Tak. Možná objeví ten jeho kůň, on tam čeká. Co bych mu do toho kůně střelil, hm? Já vím, že to asi není nejchytřejší nápad, ale tak... Jo, takhle. Tohle už je chtěla, abych ještě sebral tuhle vlajku. A až teďka šedla na toho koně. Děkuji. Žádné papíry tady strhávat nebudu.
Akorát se mi to vymstilo, ale jako mám tu tendenci, no. Velmi rád bych ho strhnul. Co zase borec zhodil. Ajaj, tady máme problém s gardem. Který ale podle mě bude snadno vyřešit. Vole. No já teďka nemám jak možnost, jak to zrušit. Když možná. Jo, dobrý. Co tady se dělá za počky? Vysvětlete mi to. Vysvětlete mi to. On se tam točí prostě jak úplně retard. Jsme doma nebo co? Já bych si ty štětky nejradši jako koupil, ale on bych nimi nechá dojít, ne? Víš? Co? Jak? Co se stalo? Ho ten kuň zašlapal? To nechápu. Tf. No dobrý. Já si rychle objednám nějakou štětku. I když tam jsou 4 stráže. Tak to nemá cenu úplně. Čekaj, je tady nějaký jiný vchod? Ups, ty vole. No dobrý tady. To na mě něco svítilo, teda jako svítilo. Zvukově to na mě svítilo. Mě nevidíš, ty vole. No, protože to nejsem, proto mě nevidíš. Mě nevidíte, kluci. Nevidíš mě. Nevidíš mě. Tak, vyřešeno. Neříkej mi, že tahle mise pokračuje úplně stejným způsobem. Nadara. No prostě nemůže všem říct, aby se jako sešli na jednom místě. Let's go, ty vole! Jsou fréři. Ale pořád to nejsou asasíni, že? Ten kuň je pro mě pana, nebo ne? Asi jo, že? Tak. Se strach, když se rozhodne, že se otočí na místě, jako. Tady člověk nikdy nemůže vědět.
ani mě nevidíš. Počkej, to jsem jako nelokalizoval, nebo to ještě nejsou oni? To jsou oni? Mám jako jít sem, nebo co mám dělat? Tyhle, tam je další ten. Once you get dressed, you follow me to the play. Capito. Il tuo costume. Ok, to se mi nelíbí. Dobře, po nich to bylo. No, dobrý. Neměli ty koně. Pojď sem. Jestli mi ten Frodo se uteče. Aha, nemá koně. Lol. A mocné kolosem, hrajeme vevnitř dneska. Il Colosseo. I seek Pietro. He acts on stage, signore. One of my men will take you to him. Don't forget, I wear the black shirt. Protect me and wait for Pilate's call to the Centurion to strike. I must get to Pietro before he does. A začneme tím, že vylezeme na vnější zeď kolosa. Tak. OK, to bychom mohli stihnout ještě. Sice už máme trošku přes čas, ale ještě doděláme tohle z tu misi. A koho jsem asi použil, když ne asasinské kontrakty, hro? Halo? Co se to sakra děje? To mi řekni teda, jo, koho jsem použil. Když ne asasíny. Tak, mám vylézt na vrch kolose a nemám být detekován. OK, se dá. Aha, jak to mám musí udělat? No, dobro. A nevidíš mě, prosím tě. Já nevím, co úplně tady hra považuje za vrch kolose, ale já myslím, že vylezu tady nahoru a už tam budu. Dobře, tak musím sem. No, jsem na vrchu kolosa. Tak úplně na vrch to není dobře, ale co se dá dělat. Aha, tahle mi ukazuje, kudy mám jít, já jsem to nechápal, co mi ukazuje. Jsem tak předpokládal, že mi ukáže ten cíl, no. Aha, ale mi ukazuje, jak k tomu cíli dostat. My God, why hast thou thus forsaken me? Merda, which cross is Pietro's? Hark! Hark how he crieth upon Elijah to deliver him! Wait and we shall see whether Elijah dare come here or not. My thirst is great. My thirst is great. Yea, thou shalt drink no more. Tak jo, a kudy máš byla ta cesta? Já jsem zapomněl. Že zabijou mý asasíni, bude se to počítat, když jsem zabil já a failnu kvůli toho, nebo ne? Taky věc, která mě zajímá. Tak tohle, srdečně odešel z dohledu.
A vždycky se straží, že ten Ezio prostě úplně spadne do sraček. Bude vadit, když mi detekujou, nebo ne? No, co teď já, jako? A thing that is full of great need. Hi, mami, co? I will do as Sahib bade me. But on your peril it shall be. I need to get on stage. What I do, I may not see. Já nemůžu běhat. Já nemůžu sprintovat ani lozit. Jo, pravým tlačítkem chodím trošku rychleji, možná? No, spíš ne. Já nevím. Aha! To my nemůžeme na hru, jako? Čemu, ty vole? Therefore a tomb is made for me, therein his body buried shall be. No, ale to pořád nepoznám. King of bliss. Sir Joseph, I say surely, this is a god's son hodně, almighty. Vole. Go ask Miley for his body, and buried shall he be. I shall help thee to take him down devotedly. Find my correct. Place? To bylo tady něco svítilo. Jo, počkej, jo. Tak ty vole, tak ale choď rychleji. Jak jsem to měl vidět, že tohle hra tohle po mně chce? Ach jo. Tak, teďka už vím, kde mám jít, tak tady si prostě užiju procházku půlhodinovou. To mě fakt zajímá, když mám zabít jenom ty gunmeny, tak co mám udělat jako teďka? Když si je tady necháme jako naživu. Ale dobře, tady jsou naštěstí na zemi ty věci, takže postavím se sem, když mi to hra dovolí a pak půjdu asi tam. Sir Joseph, I say surely. This is God's Son Almighty. Go ask Pilate. Nejlepší, jak mám tu kuši prostě a tu svoji výzbroj pořád. I shall help thee to take him down devotedly. No, vlastně tady rotujeme, tak to je logické, že půjdeme takhle. Special I thee pray a boon thou grant me as thou may. This prophet that is dead today, thou grant me his body. Tak jedlo take. Joseph, already in good faith. If that centurion says that he is dead, him will I. Máme mi to splnilo tu synchronizaci. You cannot save Pietro. The wine he drank was poisoned. As I promised Cesare, I made doubly sure. I am not yet dead. I did not come here to kill you. He who is the cause of someone else becoming powerful is the agent of his own destruction. Tohle už se nám jednou vymstilo, ty vole, zabij ho. Cut him down. This was not in rehearsal. Hold up the guard. Ne, neříkej mi, že to je chodící sekvence. Do not swim? A já to nemůžu odmítnout tu misi, halo? Ještě jsem si dělal screenshot omylem. Okej, okay, tak prostě se nedá nic dělat, no.
Stop the guards! No, tak si dáme chodící sekvenci. Ty vole, tak kůň zhodil Ježíše prostě. Popravte toho koně. Jo, tam položí doktorovi na stůl. Cantarella. Drink this. Hurry. Give him a moment. I feel slightly better. Leeches will lead to a full recovery. I cannot thank you enough. I... The key to the Castel Sant'Angelo, now. What are you talking about? I'm simply a poor actor. Cesare knows about you and Lucrezia. Here. Stop! Wait for us! We thought you had been killed, Ser Ezio. Not yet. Where does this passage lead? To the north, outside the walls. Let me through! I must go help the troops! Un momento. You were at the Villa Auditore during the attack. Ale... Že by Machiavelli nebyl ten, kdo je tady snitch? Počkej, mám ho zabít? Jo, mám ho teknout jenom. Pojď sem, koňu, ale já tě potřebuji teďka. Aha, tady je kůň, nice. A už mám další asasíny. On běží rychleji, než já jdu na koni. Co to je? To je tmo. A dobrý. A teďka ta hudba jede dobře. Why did you run? I... You are the traitor, not Machiavelli. Long live the Borgia! Hey, retard! Merda. I was right. I have to stop La Volpe before he gets to Machiavelli. Prostě ta hra si vybrá ten správný čas, to neukončit. Hey, hey, here! Můžeš běžet koní? Běchám. Neumí běhat. Dopravní zácpa, samozřejmě, jak by to nebylo... Ne? Jo, a nesmí vlastně plavat, že? To musím přes mosty. Prsme, a pořád, to je v pohodě. Ale co když tam jsou double agenti? Co když Machiavelli je taky agent? Ale i tenhle byl jenom, aby jako upoutal pozornost, you know? Discovered the traitor. What? One of our men. He was at the villa attack. Here, he carried his letter. My God, this is good news. More than you know. I am once again in your debt, Ezio. What debt is there amongst friends who trust one another? My husband is. Yes. Thank you for relaying the message in time. Come, Niccolo. It has been far too long since we've talked. I heard the Colosseum Passion Play took an unexpected turn this evening. Really? It seems Jesu Cristo was now that things are resurrected. Tired of his return from my ancient death. He would be useful. Je to tak, no. Tak, že by konečně? Super, tyjo. Tady mě ta hra prostě nechtěla nechat, abych ji přestal hrát. Ale tím pádem super, hele. Dozvěděli jsme se, kdo je zrádce, a přestože jsem si fakt myslel, že ten Machiavelli to může být, tak se nakonec ukázalo, že naštěstí není. Takže super, cool, Machiavelli žije. A tím pádem tady ukončíme a uvidíme, co se nám